Ahoj, já jsem Jakub Kočí a chtěl bych vám tady dneska krátce říct něco o decentralizované digitální identitě, což je téma, kterým se více než rok docela intenzivně zabývám. Ještě je termín, anglický termín self-sovereign identity se dost často používá, takže kdybyste to třeba nějak hledali, tak tohle je přesně to, o čem tady chci mluvit. Pracuju vlastně pro APSA banku, kde se zabývám, vlastně mám nějaký projekt, který souvisí tady s touhletou decentralizovanou digitální identitou, takže to tam řešíme. Ještě než se dostanu k té digitální identitě, tak bych chtěl jenom říct vlastně, co to je ta identita jako taková, protože identita jako taková není občanka. Naše identita je vlastně jsou různý atributy, které vlastně souvisí s naší osobou. Můžou to být nějaké události, že jsme se narodili, kde jsme se narodili a kdy jsme se narodili. Může to být něco jako, jak nás označkovali, to znamená, dali nám rodné číslo, nějaké jméno. Můžou to být nějaké vztahy, prostě, kde bydlíme a tak dále. A to vlastně všechno jakoby jsou nějaké atributy o nás. A ta občanka je potom jenom nějaký dokument, který vlastně je potvrzený nějakou autoritou a který vlastně říká o nás tady tyhle ty věci. A potom vlastně ten, kdo v případě ty občanky, je to od státu podepsaný, je to označkovaný nějakýma prvkama ochrannýma, a ten, kdo vlastně věří tady těmhletěm prvkům a tomu státu, tak vlastně věří tomu dokumentu, že vlastně jste to vy a bere to jako danou věc. Tak, ta digitální identita je v podstatě, dalo by se říct, něco hodně podobného. Já si myslím, že vlastně každý z nás už tady nějakým způsobem nějakou digitální identitu má. Jo. Jsou to zase vlastně nějaké atributy o naší existenci, jak v tom fyzickém světě, tak i vlastně v tom digitálním. Dost často jsou někde uložený v nějakých prostě systémech a máme k ním nějaký uživatelský účet navázaný na jméno a heslo. A vlastně ty data jsou někde v nějakém systému, v nějaké firmě. A to je trošku problém, protože my těch hesel a těch uživatelských jmen máme prostě už docela dost. A vůbec vlastně ty data se nedají ani nějak přepoužít, jsou hodně často duplikovaný. Jo? To znamená, že furt někde zadáváte adresu, zadáváte jméno a pořád se to opakuje. A to je problém, který se dá třeba vyřešit pomocí single sign-on, což je vlastně takový to přihlásit se pomocí Google nebo Facebooku a tak dál, kdy mám jeden jenom účet uživatelský a ten přepoužívám zase přihlašování do těch jiných systémů, můžu nějaký ty své osobní údaje přepoužít tímhletím způsobem. No a nebo datová schránka je vlastně něco podobného, co by se teoreticky taky dalo takhle využít. Problém tady v tomhletom je, že je to vlastně zase centralizace větší. Jo? To znamená, že ta firma Facebook nebo Google vlastně o vás ví, s kým komunikujete, na co ty data používáte. A takový problém je ten, všechny firmy se nám snaží říct, že ty data jsou bezpečí, že to je všechno v pohodě a krásný, jo, ale ono to tak podle těch bublin nahoře, vidíte, to jsou nějaké úniky dat prostě za poslední dva roky v podstatě. A to je trochu problém. A je tam problém trošku vlastně i nějaký vendor lock, kdy třeba pokud máte nějaký e-mail třeba u Gmailu a máte na to navázaný nějaký další účty a chtěli byste si třeba změnit ten účet, jo? Ten e-mail takový ten primární, tak já nevím, třeba jsem nad tím přemýšlel, co všechno já bych musel kde udělat, jestli bych vůbec to já to vlastně ani asi možná třeba udělat nemůžu nějak jednoduše, jo? Což je jakoby problém. No. Takže co kdybychom udělali to, že vlastně to uděláme podobně jak s těma fyzickýma dokumentama. Jo? Ty jsou totiž jakoby decentralizovaný. Já když mám tu občanku, tak ji mám u sebe, mám ji pod kontrolou, mám ji prostě, použiju ji a ani ten vlastně stát nebo ten, kdo mě ten dokument vydal, neví v podstatě, kde ji používám. Jo? Takže to je takový zajímavý. A můžeme teda vlastně ty fyzické dokumenty převedeme do té digitální podoby. Místo toho fyzického podpisu, tak ho opatříme digitálním podpisem. No a místo té naší fyzické peněženky, nedáme to do té fyzické peněženky, ale dáme to do nějaké naší digitální peněženky, což může být softwarová aplikace v našem mobilu, na desktopu třeba a tak dále. No a ty data vlastně ještě zašifrujeme navíc a ten zašifrujeme nějakým klíčem a ten klíč je vlastně to, co my máme v držení a pod kontrolou a jenom ten držitel toho klíče vlastně může nějakým způsobem manipulovat tady s těmahle
údajema. Těm dokumentům, nebo existuje jako i standard, který se teď vyvíjí v rámci V3C konzorcia, který mu se říká verifiable credentials v angličtině. Do češtiny by se to dalo jakoby přiložit jako verifikovatelný údaj, nebo já nevím, ověřitelné tvrzení ještě třeba. A to je vlastně jenom o tom, že to je nějaký popis, jak ten jakoby dokument měl vypadat, měl by být nějak strojově čitelný, jakým způsobem se dělá ten digitální podpis a tak dál. Takže to je jakoby ta jedna věc, to je ten digitální dokument. No ale my bychom potřebovali i jakoby mít nějakou bezpečnou cestu, jak si tyhle ty dokumenty, nebo tady tyhle ty data jakoby vyměňovat. A k tomu slouží další jakoby standard, který se teďka jako na kterém se pracuje, a to je decentralizovaný identifikátor. Ten decentralizovaný identifikátor není jakoby jeden pro člověka, jo? Nepředstavujte si to jako, že každý teda máme nějaký tady toho DID, se tomu říká jako zkráceně, ale vy jich můžete mít prostě několik, můžou to být desítky, může jich být daleko víc. Typicky pro každou vlastně instituci, s kterou budete komunikovat, budete mít vygenerovaný takovýhle identifikátor. No a ten identifikátor ale v podstatě není nic jiného, než jakoby dvojice, nebo na ten identifikátor je navázaná dvojice klíčů, soukromý i veřejný. A tím pádem vlastně si vyměníte ty klíče s druhou stranou a vytvoříte si tady tenhle ten bezpečný komunikační kanál. A v tuhle chvíli třeba se můžeme zbavit všech hesel, že jo? Včera jsme viděli tady problém s heslama, takže já teďka jakoby můžu prostě se zbavit všech hesel, protože moje autorizace může probíhat na základě nějaký jakoby challenge, kterou já dostanu. A když podepíšu tím svým soukromým klíčem tady tu challenge, tak ta druhá strana může říct, že tady tenhle ten identifikátor jsem já. No a jak by to v reálu jakoby mohlo fungovat? Tak máme tři role, máme vydavatele, máme držitele toho údaje a máme ověřovatele. Já třeba uvedu nějaký příklad, dejme tomu, že vlastně ten vydavatel může být městský úřad, na který já přijdu, místo občanky prostě fyzicky dostanu, nejdřív navážu teda bezpečný spojení s tím úřadem, dostanu do telefonu ten credential, to znamená jakoby ten podepsaný údaj od nich o mých osobních údajích. No a pak můžu třeba tady do Zonky, že jo, a zažádat si vlastně, že chci půjčku, takže Zonky vlastně bude chtít ověřit, kdo jsem a moji identitu. To znamená, že oni nejdřív můžou říct vlastně, jaký údaje chtějí. To znamená, stačí jim třeba, nevím, jméno, datum narození nebo rodné číslo nebo něco takového. A já na základě tady toho dokumentu, toho ověřitelného tvrzení, který jsem dostal, tak já jim ho nedám jako takový, ale já na základě toho vygeneruju důkaz o tom, že vlastně tady tyhle ty údaje, které oni chtějí, mě vydal tady ten vydavatel a že ten digitální podpis vlastně jako je pořád validní. No a vlastně Zonky si to jako ověří digitální podpisy a tak dál. A tady vlastně máme ten náš buzzword, že jo, jakoby, který je jednou polovinou lidí prostě milovaný, druhou polovinou zase nenáviděný a je trošku jakoby těžký najít nějakou zlatou střední cestu. Tak tady v tomhle případě se třeba ta komunita snaží vlastně ten blockchain nejlíp vůbec nepoužít. Jakoby, jo? Dát tam co nejméně informací dát do toho blockchainu a dát tam jenom takový ty důležitý zásadní, které nám můžou pomoct v některých problémech. Například tam třeba vůbec nejsou ty osobní údaje. Jo? To je dost často velký omyl, jakmile vám někdo řekne, že identita nad blockchainem a že dáváte osobní údaje do toho blockchainu, tak hodně zpozorněte, protože tam asi jakoby to nebude ta správná cesta. No a co se dává na ten blockchain, tak je dobrý tam dát třeba schéma, to znamená, že ta občanka, nebo tedy to nemusí občanka, může to řidičák a tak dál. A vy musíte vědět, abyste to strojově zpracovali, tak musíte vědět, jaký to má atributy, jaký ty atributy jsou datového typu a tak dál. A to je jakoby dobrý mít uložený na tom blockchainu, protože vy vlastně nechcete, aby to jakoby někdo mohl kdykoliv náhodně změnit, takže tímhle máte vlastně jistotu, že se můžete jakoby nějakým způsobem naprogramovat nějaký systém oproti nějakému schématu, můžete si být jistí, že to je v pohodě. No ale co je zajímavější třeba věc, tak je tady ten revokační registr. A to funguje tak, že ten městský úřad mě může jakoby zrušit tu platnost, jo? Nebo ten vydavatel toho credentialu může zrušit platnost toho, který já pak dávám do toho Zonky. A aniž by vlastně Zonky kontaktovalo ten městský úřad, tak se jenom podívá do toho blockchainu a ověří si, že tady tenhle ten jakoby konkrétní credential, že nebyl nebo byl prostě jakoby revouknutý, to znamená zneplatněný. Funguje to na nějakých principech kryptografie, nějakého kryptografického akumulátoru, takže to jakoby vám moc přesně nevysvětlím, ale to je docela zajímavý.
No a ještě taková hezká věc už na závěr. Já jsem zmiňoval, že co je důležité, že se generuje ten důkaz, že se, že se nepoužívá ten originální jakoby credential, ale že se vygeneruje důkaz. A to se pak hezky dá použít, protože se dá vygenerovat takzvaný důkaz s nulovou znalostí, anglicky zero knowledge proof, kdy já jakoby nemusím, když někdo chce vidět jenom, že jsem starší 18 let, tak já nemusím dávat celou občanku, jako dneska, kde jsou všechny ty moje údaje a on si tam hledá jakoby nějaký políčko jenom. Já mu můžu dát, za prvý můžu dát třeba jenom to datum narození, to už jsem tam zmiňoval, ale já mu můžu dát jenom jakoby údaj, který mě říká, jsem starší 18 let. A ten člověk může mít jistotu, že, že vlastně, když to vydá ten městský úřad, může si zkontrolovat ty podpisy, může si zkontrolovat validitu, že všechno, jakoby tu nenarušitelnost tady toho originální, těch originálních dat, ale vlastně nezíská o mě víc informací, než je nezbytně nutný a než potřebuje. Tak a to je ode mě jakoby takhle všechno, takže díky za pozornost a pokud máte nějaký dotaz někdo, tak se můžete...